Já si objednám asi cockring, asi to udělám, boys. Udělám to, objednám si kroužek na penis. Co to je za pastu? Trauma tým je zde, diagnóza slabý kokot. Co to je za pastu, kurva? V tomhle chatu snad musí být zasranej tunel do toho check cloudovýho. Se začen, píčo! You got your baby. Vymažte profil Daniela Vávry, žádá Facebook vysokoškolský pedagog Dolák. Kámo, to dnešní Vávra drama je tak kurevsky šťavnatý, ty píčo, to je absolutně tasty. Prostě vysokoškolský cápek, co učí ty vole, co učí filozofii či něco takového, tak se pustil do Vávry a natočil na něj dneska, během 24 hodin, natočil 6 videí na Vávru. 6, nebo možná víc, já se jdu podívat. Před hodinou, před 3 hodinama, před 6 hodinama, před 7 hodinama, před 7 hodinama, před 7 hodinama, před 8 hodinama, před 8 hodinama, před 9, před 10, před... What the fuck? Ok, tak jich je trošičku víc. Je Daniel Vávra inteligentní? Tímhle s tím to začalo. Uráží mě na Facebooku a nerozumí ničemu, akorát o tom emotivně píše. Načež Vávra dropnul jeden status. A víceméně každý 2 hodiny máš prostě video od toho borce. Boys, když já mám 200k PC dneska, jak vypadalo 200k PC v roce, kdy jsem se narodil a kdy vyšlo award winning album Enima od kapely Tool? Internet, přístupová práva na 30 dní, doslova právo na internet na 30 dní. Některým vám zmrdům v chatu bych jako tadyhle to právo nejradši odvolal v roce 2021. Masturbace je hřích, hoši? Já vím, já jsem dělal hell chat, já normálně, já, jako hele, spousta z vás mě budete kapovat, fakt mě budete jako kapovat, ale já jsem měl asi nějaký prostě prozření, nebo něco. Já jsem v roce 2021 ještě nemasturboval a to už je 4. Kámo, já prostě... Prostě na to nemám náladu, podle mě prostě masturbovat je so 2020 thing, prostě podle mě už je to zastaralý koncept. Do roku 2021 bychom měli vymyslet něco lepšího, něco novýho. Explodujou ti koule brzo, mám nad clarity. Lhát po 4 roky po novém roce, yikes. Počkej, až dojde strejda Luky, cool no. Co si takhle nechat distribuovat vagínu? Ale těch vagín je zatím málo v České republice na... Urob to jako soda, dej si cockring a běž do VR chatu v Sex Dungeonu. Já nevím, jestli chci do toho VRka, ty vole. To je takový... Ale asi jo. More, kde jsi byl? Ptá se Daneček. Proč nosíš tričko něčeho, co si nedohrál? Protože tohle triko má na sobě napsaný, že není na prodej, že je pouze pro God Gamery, který to dostali přímo od PlayStation oddělení PR. Tak ho prostě mám, no. Čau. Zbytek nebudu číst, tý zpráva je moc dlouhá. Však boty nepotřebuješ, když jsi zavřený doma jako důchodce? Počkat, jakože normální důchodce má odlučenou místnost, ty vole, vlastní cvičící kout a PC za 200k, na kterým streamuje? Ty vole, já nevím, jako já, co jsem byl, ty vole, jako v domově důchodců naposledy, tak 10 let zpátky, jak to tam nevypadalo takhle cool. Potřebuji ještě nějakou výmluvu, ty vole. Moment. Já si otevřu tady prohlížeč. Google? Počká. Zdravotní vady zabraňující běhu. Běhání je výborná zdravotní prevence, ale to nehledám! Nemoci a zdravotní potíže světběhu.cz. Bolest achilovy šlachy a běh. Luky, já mám bohužel akutní bolesti achilovky, když běhám. Ráno pociťujete nepříjemnou stuhlost v oblasti achilovy šlachy? Jo. Já to pociťuju extrémně. Při běhu vás tam občas píchá, no mě píchají úplně všichni mimo běh. Och, chvait. Ono už je po 3 minutách videa, čas na poezii. Čau, zdravím vás, vy zmrdi. Tohle pro ty metaláky a rockery, nebo co to je, ty vymrdaný zmrdy. Vždyť ve většině metalu ani není rozumět, co kdo říká. A z písničky rozumím 2 slova. Házíte s hlavama jak kokoti,
oblíkáte si černý hadrian na hlavě při česky. Vy jste jen vyjebaný dlouho vlasy ženský, který z toho, jak hážou hlavama, mají špatný chápání hudby a odumírají mozkový buňky z toho. Že jako furt se jako úplně nepřesunul přes toho přítulného metlu na té party, kdy jsme slavili jeho dceru, že furt jako na ten fyzický kontakt Borkur moc není, když se tam na něj sápe metla a takhle mu jako nadhrne to tričko a to je pěkný pupíček, pane Borkur. to je prostě jako pro introverta trošičku moc silný zážitek, ty vole, na první party, jako víš co, jo. How spooky je Hradec? Spustit dotazník. Jaké je vaše pohlaví? V jaké části Hradce se cítíte nejhůře? Vlastníte zbraň? Co to do prdele je? Čau, dejte mi prosím odběr na YouTube, jmenuji se tam Toxic.cz. OK, tak jo, proč ne? Jak stáhnout shadery do Minecraftu? OK, cool. Radovan s jeho dealerem váží bílý prášek, ale místo závaží používají banány. Kámo. Radovan nepoužívá banány jako závaží, Radovan používá banány jako platidlo, což vlastně je nadčasový, když jsme hráli teďko ty balonky. Co si o Tool myslí Dan Vávra? Že award winning skupina se svým mistrovským dílem Anima, které bylo teprve jejich druhé studiové album, vyhrálo 3 platinové desky a název alba má více než dvojsmyslný název. Buď to můžeme brát jako Enemu, čili Klistýr, anebo mnoho... Že tehdy jsem ještě neměl přítelkyni, takže to bylo ještě horší, ty vole. Kurva. Tadyhle z ty poslední dva donaty přišli. Víte to? Všichni furt chtěli, abych ty vole přinesl zpátky starýho Vojtu a teď ho máte zpátky, aspoň v tomhle tom aspektu, tak nevím, o co jde. Ani nevím, proč jsem to udělal. Co to kurva je? Pan Tříska shitpost. Kámo, a tohle je cápek, který určuje prostě, jestli já jsem funny nebo ne svým sestřihem. Chápeš to? Jestli tohle je jeho humor. Kámo, já dám Resident Evil, chci ho najít na Steamu. A vyskočím jako první hra, Prezident Trump, cesta do Ugandy. Stíháš furt číst chat? Agrlul? No, stíhám, no. Ale jenom ty zajímavé věci, takže když nepřečtu tvoji, tak proto mám špatnou zprávu. Protože to je sračková zbraň, počkej, mě píše Radovan na Steamu. Já se z toho debila poseru. To je debil ten Radovan. Ty píčo, to snad není pravda. Okej, okay, boys, já to přečtu, ale Radovan mi dnes, já jsem se ho ptal, je kde Cyberpunk, on super, super a všechno a ta zpráva končí. Teďko to čtu poprvé. Už jsem ojel cigánku, takže si konečně můžu říkat chlap v životě. Teda, chci říct aspoň v Cyberpunku. Panam, coura jedna začouzená. Luky, vidíš to, ty vole, a tadyhle s tomu ty říkáš, ty vole, prostě koule pozitivity a čisté energie. Etagrailus bude Warzone a dost. Já tady hraju nadčasovou videohru, prostě hru, která ve své době inspirovala doslova desítky dalších videoher kvůli tomu, jak kurevsky BDS byla. A tenhle cápek se prostě zeptá na Warzone. A dost. Milionář řekne, že je pesimistické nemít peníze Omegalul. Co? No to je přesně jakoby ten typ člověka, který jakoby, ať já řeknu jakýkoliv slovo, tak jeho, jakoby jakýkoliv názor, tak jeho protiargument je, no jo, ale ty jsi bohatý, lol. Konečně dobrý názor v chatu, nejlepší dům je ten s The Rockem. Ne asi. Ekonomové České národní banky v chatu vyslout. Kámo, já si připadám, jak kdybych hrál Demon's Souls Deathless Run. Tohle to už tady bylo, tadyhle ten rok, ne, vlastně minulý. Čet, počkat, moment. Je toto první ekonomická debata na streamu v roce 2021? Legendary chat drama. Ty už fakt jdeš do prdele, ale tak mu uhni. Ty čuráku, to špiču, ale tady. Já ti dám ty vole, tak uhni, ty smrt, kokot normálně. Tenhle ten cápek je pěkně otravná kunda. Měl si mu uhnout? Co kdyby si udělal dva kroky dozadu a nasral si prd?
prdelí do ksichtu. Nevím, co to tady na mě zkouší za blbý pan pacifistický hrádky, ale tahle hra je mý teritorium. Takže si dělej, co chceš, ale kurva přemýšlej. Nebo na tebe sešlu kurevský ohňovej permaban, že se posereš. Pak budeš volat, o moderátoři, moderátoři, aby přijali závaznou rezoluci, která mě zabrání tě rozmáčknout. Mluvím o spáleným Twitchu, ty kokote, zmasakruju tě. Natrhnu ti prdel! Je toto stream mladého kluka z Liberce nebo přehlídka milionářů? Hele, obojí. Upřímně. Why not both? Worku a Blitz spolu mají vztah nebo se jen tahají za pindíky? Zase, proč ne obojí? Blitz má zálusk na tvojí mámu? Ty vole, jako víš co, hele, Blitz, na to, že jako ty vole moje 40, tak má tolik sexuální energie, že má několik manželek, má zálusk na mojí mámu a ještě stíhá i homo jako play s Borkurem, úplně bez problému. To jako bacha, to nikdy nepodceňuj tadyhle z toho chlapa. On to má prostě jinak nastavený v hlavě. Mému tátovi je skoro 60 a je to furt nadržený prase. to je hodně korektní termín, jak jsem to chtěl pojmenovat. Blici, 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 už nejsi to, co kdysi. Ty dělal to, co myčí, ta prostitutka protřela, již žádná tvá žena spatřit neměla, nám řekla, že už nedělá, ale pak se zachvěla, když zřela ti jak anděla a hlesla, holky, která z vás ho udělá. To je čurák. No jistě. Oba blici víme, že delšího má ho. Dočetl dřív pole šťastných náhod. Máš, pole, kukadla jak zrcadla. Slunce, žblunce, čas volného verše teď nadchází, neb inspirace mi neschází a jestli mi ho za tohle zítra nevykouříš, tak seš sračka. To zakončení bylo tak rytmický, ty vole. Jak se ti líbilo Last of Us Part 2? Okej, dejte tam sapouny. To hodláš dohrát celý? No, když jakoby řeknu balonky bou, až to dohraju, tak to většinou jakoby implikuje, že mám zájem to dohrát, no. Tohle je tak nerealistický, kámo. Tadyhle ta reklama prostě vyvolává představu, že když zahraješ dobře level, tak hnedka přijde tvoje borka a ještě ty vole tě obejme a řekne wow, skvělá, koupit ten Resident Evil 4 na Wii. Realita je spíš, že ty skurvenej čuráku, ty už si zase do 4 byl na tom zasraném počítači místo toho, aby ses mi věnoval. Je zmrzlej? Blbečku vyjebanej, skočil si na moji epickou past! No tak můžeme už na tu Ibicu! Už jsem ti přece odpověděl. Ne! Ne! Mami! Platí, co řekne táta. Nestačí to X-ko prostě držet? Ne, nestačí. Většinou, když to pulzuje, to X-ko, víc než můj čurák, když se podívám na nějaký Alize klip, tak to nestačí držet. Musíš to prostě drtit! Teď to tak krásně vystříklo. If žaluc sees this, we won, Zulu. Okej, demente, já ti něco kurva vysvětlím. Ty retardovaný idiote, tadyhle ta hláška se používá na místech, kde by asi jako do píči ten sápek mohl actually jít a vidět to, než to mrdneš jako random hlášku na úplně unrelated skurveným chatu, doslova v době, kdy Petr už ty vole 4 hodiny chrápe a prdí do peřin, ty dementní trilobite. Fakt, ty kokot, ty vole, to zas normové, ty vole, objevili, že existuje nějaká hláška, ty píčo. Teď je čas prostě to všude kurva napsat pod každý vymrdaný YouTube video, úplně všude. Takže to úplně zase klasicky, ztratí ten IP. A dost do píči. To je on odmítne prezidentovu dceru, ty vole, nechá jít Ejdu, že jo. A ještě k tomu doslova hned potom hitne, ty vole, na svoji operátorku. Neskutečná chat energie, ty vole, neuvěřitelná chat energie. 69 přesně za celou hru, to nevymyslíš, ty vole. Hej bráško, jak to jde vedle v té toxické bažině? Ej, jo, docela v pohodě, kamaráde, ty vole, a co ty? Hele, jako dobrý no, ty vole, zítra je dost práce, ale jako, hele. Asi myslím, že to zvládne a pak zase bude klídeček. Okej, tak to je nice, tak já si jdu soustředit ty balény, jo, čus bráško.
Tap ta di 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 di